Jak se testují Adidasy, Štajny? Legend. Zkontroluj moje. Viděl jsi to ocko? Kdybys měl fejky, tak jsi viděl, že to tohle. Zkontroluj prosím tě moje New Balance. Právě u New Balance se to testuje jinak. Tam se právě testuje ten balans. Ten se a podívejme se. Jo, takhle. Legend. Počkej, on má Reeboky. A u těch se testuje. No to musíš sundat knížku. Podle sluchu, když takhle jako. Správně by to mělo zahrát melodii, jako těch buků, jako. Je to on! Sledujte lidi, Pepa umí driftovat na lime koloběžce. Yeah! Čau, je pátek odpoledne, my jsme v Holešovicích. V rámci školy nás dneska čeká natáčení projektu, natáčení reklamy. A myslím, že to bude sranda, protože Tomáš má vymyslený docela hustý nápad. Čau. Máš to všechno, no? Jo. Dobrá, tak opatrně, jo? Jsme v parku Královka, kde se jeli před 2 týdnama Red Bull káry. Jaký je plán? My jedeme rekonstruovat. Takže test číslo 1, jestli je to v rámci možností bezpečný. Je to nebezpečný. Ahoj. A vy jste přišli na to jezdění tady. Děti se těší. Tohle byl fakt blbej nápad. Byl to nejlepší nápad. Miky! Jsem to otočil a jel jsem nahoru. Víte, že Čau, Drake v řekni nový čau písničce, v novém album Drake? zmínil Českoslováky. Jo. Hezky. Jestli tohle video neuvidí Red Bull, tak už nevím, co by měl vidět, jako. Protože tohle, To je legendární. to je legendární. Já jsem se jednou rozšuvěl kvůli Red Bull. Dejte mi sponzorství. Fakt pozor, prosím, tohle nedělejte. Tohle jakoby, je to super nápad, ale je to blbej nápad. Niki Lauda by na mě byl pyšnej. Ten rozhodně. Co, kameramane, jaká je situace? Začínáme mít pár pěkných záběrů, ale ještě by to chtělo záběr, jak někdo pije Red Bull. Natáčíme záběr, vyskočím flip přes lavičku a u toho bych měl takhle čapnout ten red. Můžem? Jo. Hezky. To jsem ani nečekal, to bylo hustý. Teď máš kšiltovku vodové. Mám to natočený. Jaký to bude dobrý. This could be happening, so come on and take it there. High, high, everybody move your body, sing along until the dawn and lift your hands up. High, high, A diváci šílí! Jsi spokojený, režisére? A prosto. Sežeňte si kamarády, co se nebojí umřít, jako třeba Pepa. Nebo tvůj brácha. Když nemůžete na Red Bull káry, udělejte si svoje. hey, hey, what you know? Who's the man on the street? Now where should he go? Moving closer to the heat. Bye bye, now he's gone. Někdy to můžeme zopáknout, že sem půjdeme jako čistě z toho, že budeme jezdit na tomhle.